Je mezi námi vzácná osobnost. Vůbec ne. Pojďme přivítat bouřlivý potleskem Karla Schwarzenberga. Já jsem moc rád, Karle, že jste tady. Vy tady se docela často, že my tady máme ty pátečníky, vy tam chodíte a tady... Někdy jo, ale už mám čas, no, jasně, což je poměrně vzácně. No, ale takhle v klubu Pročany se tady byl naposled před několika lety, ano. Já si na to velmi dobře vzpomínám. A vy jste nám vyprávěl o vašich rodičích, o mamince, o zámku Orlík, jak jste tam chodili po té zahradě. To vše to byla dávna minulost. No, no. A ona říkala, víš co, Karlíčku, je pro nás nejdůležitější, schválně. Co říkala vaše maminka, že je pro vás nejdůležitější? Nevím. Ona říkala, tady všichni ty naši, jako nevím, jestli se to nazývali poddaní, nebo nějak jinak, služební, ty jsou tady na zámku Orlík pro nás nejdůležitější. Já si to moc dobře pamatuju. Říká to trošku jinak, na obsah vypadá. A bylo to krásné setkání, takže já mám velkou radost, že jsme mohli zase se po nějaké době tady s vámi sejít. Takže očekávám, že příští volby asi přinesou vítězství, jestli bude velký nebo menší, to je jiná otázka, pana Babiše. A asi si toto období musíme projít. Poněvadž politice musíte za své omily platit. A vždy. A někdy velice draze. Prosím. V odpovědi na první otázku jste mluvil o demagogii. Ano, ale taky já se především mluvím o vlastních slabostech pravice. Vidíte v tom nějaký všeobecný trend? Já vám něco řeknu. Všeobecný trend v Evropě je, že tradiční strany s málo výjimkami upadávají. Je to pochopitelné. Podívejte se, všechny tři hlavní tábory v Evropě, ať jsou to liberálové, sociální nebo křesťanský demokraté, pocházejí z 19. století. Jo? První byli liberálové a oni se potom odštěpili sociálně křesťanský demokraté. Ale všechny ty recepty jsou tedy více než 100 let starý. A mnoho nového k tomu nepřišlo. Je jiná opravdu nová myšlenka, která v posledních 60 letech se objevila. To byly Zelení, dneska už taky obstáhlá strana. Ale to byla jediná myšlenka, která ještě přinesla něco nového. A že ty staré recepty, ať soudem nebo křesťanských demokratů, už moc nelákají. Když nabídíte někomu čaj se sáčku, který byl pětkrát vymáchán, tak to moc lákavé není. Ty demokratické strany nenabízejí novou vizi, nenabízejí nějaké nové myšlenky, nová řešení a tudíž taky nenabízejí příliš atraktivní politiky. A to všechno vede k tomu, že lidi se nudí s nimi, radši se podívají, co umějí nacionalisté, extremisté, demagogové. Lidi, kteří prostě ten show business lépe ovládají. To je naprosto celoevropský fenomén. Jo? Ať je to Madame Le Pen ve Francii, ať je to Gerd Wilders v Holandsku, Zufin ve Finsku, pan Strache, původem z Liberce v Rakousku a tak dále a tak dále. Vlastně my máme nějaký čas teď, kde tradiční demokratické strany lidi nudí, jdou jim na nervy a strkávají se. Velkých lidových stran dostávají takový středně veliký strany. A přijdou úplně nové jevy. Je to také tím, že nastaly nové problémy, protože ty staré strany
moc receptů neví, ty demagogové taky ne, ale aspoň budí nějaký čas ten dojem. A myslím, že jsme v času přechodu, že se po 10 letech se něco úplně nového objeví. Ale na vzestup těchto podivných stran jsou především byny ty klasické strany. Až nebyli schopni dát odpověď na otázky této doby. Jsou ty klasické strany reformovatelné? Co? Jestli jsou reformovatelné ty klasické strany? Já mám o tom pochyby, popravdě řečeno. Možná, že jo, ale prozatím nemám mnoho náznaků k tomu. Nevím. Myslíte? Málo kdo vidím, že se to opravdu podařilo. Opravdu řečeno. Myslíte ten koncept té liberální demokracie? On vznikl už v 18. století, to máte pravdu, že se vyčerpává, že celý ten koncept je tedy ohrožen. A pokud je ohrožen, tak co by ho mělo nahradit? Jaká nová demokracie? Nebo co? Nebo totalita nějaká? Proč to musí být demokracie? Možná to nahradíme jako zdravou autokracii. Vy se tomu smějete, ale když se podívám, kolik především pravicoví, ale někteří levicoví politici putují do Moskvy jako katolíci do Říma a je to pouť, aby obdivovali nový typ státníka. Vladimír a Vladimirovče jsou jim ohromen, ovlivněný a tak dále. A to zajímavé je, to především jsou pravicové strany, které jeho obdivují. Nebo pravicoví voliči, já jsem tak už slyšel, velmi konzervativní, velmi katolických lidí. Ale Putin je přece poslední obránce křesťanských a evropských hodnot. Dělá to velice šikovně. Nechá se všichni fotit s patriarchem nebo s archimedrem nebo se svíčkovou v ruce. Neznám svíčkový báby, který mě víc svící v ruce než Vladimír Vladimírovič. Tvrdě odsuzuje rozvody, homosexualitu, všechny tyto věci, proti hájí konzervativní hodinu, prostě potěší všechny lidi. Jak říkám, až k věrným katolíkům. Před 30 lety byli po Moskvu po levičáty. Ty jsou jak levičáty, tak pravičáty. Se úplně ta scéna změnila v Evropě. A jak říkám, lidi zase jako v 30. letech věří tomu heslu parlamenty, tam se kouze kecá, my potřebujeme lidi, kteří jsou schopni dělat rozhodnutí, silné muže nebo ženy a tak dále. Člověk to nevydrží, když se mu daří dobře. Musí něco nového najít. Ještě než se tam dostaneme, ještě maličko, já jenom byl tady pan František Kinský, je to asi 2 roky, nebo já nevím, možná 3. Aha. A on právě tu periodu té demokracie, kde si jako ten lid vládne sám sobě, bere jako no to přejde, to jenom jako přišlo, zase to odejde. Vnímáte to podobně, že jako ty struktury třeba šlechtické, že se zase znovu vrátí? My už se k tomu nikdy nedostaneme. Můžou být někdo na právě různí oligarchové, kteří se na to chystají a docela se na to těší, až to budou nejenom hospodářství, kdyby s celou politikou ovládat, znám jich několik, zajímavý taky u nás. Nemluvím teď pouze o Babišovi, ale když se podíváte, že různí čeští velkopodnikatelé, oligarchové soustavně nakupují všechny média, co v této zemi jsou. Podívejte se, komu dneska patří Týden, Reflex, všechny ty časopisy, noviny, různí ty servery a tak dále.
tady je vstup opravdu těchto kruhů do přímé do politiky. Očividně došli k tomu, že každý potřebuje své vlastní médium, aby obránil své zájmy. Je to takový stav jisté anarchie, svého času by si drželi bojůvky, teď si drželi média. No, ale přeci, ano, to je síla těch oligarchů, to, tomu rozumím, ale proti tomu je síla vlastně té občanské společnosti, těch lidských kdo práv, osobních práv. To a to má obrovskou to sílu taky. Práva tak nemají sílu. Když se nikdo za ně nepostaví, tak žádnou sílu nemají. A tady není nikdo, kdo si chtěl postavit. Kdyby chtěl jít do boje. A přeci je spousta lidí, kteří se budou hájit své osobní svobody a nepustí je. Až teprve, když jim pohledají byt. Předtím ne. A konfiskují počítač. Pak najednou se probudí a budou začít hájet svobodu. Ne předtím. Jo? Dej si, znovu si tě budou sledovat, jak toho, či onoho prominenta zatknou, pohledají a tak dále. Když se, ne, že bych jim považoval za svatou, ale když se pamatujete před několika let, ty jak zatkli paní Naděvou. A byl to bezvadný show. Nebo když po útlou ženu přijdou zakuklenci ze samopaly večer ráno, jako kdyby byl mnohonásobný vrah, tak je to show, tak je to divadlo. A to, pak se ta celá aféra mezi tím taky odehrála. Spíše jako divadlo. A takových divadel bude tady více. Ten či onen bude taky spektakulárně zatknout, výslíčá na všechno, že se potom po dvou letech z toho splyne, je jiná záležitost. A dělá to patřičný dojem. Tady je státní zaručen, ministr vnitra, policie, která činí rázně, nebojí se prominentů, jde do toho. Je to celé je velké divadlo, na to teprve se přijdete, když se na to důkladně podíváte.